dneska budu hrát Raymana Origins tady se sousedem mladým a jdeme na to. Budu hrát na mobilu, víc to gamepadu, pak vám udělám tutoriál. Ještě uberu, ať nám to tady moc nemlátí do toho, do mikrofonu. Třetí. Doufám, že to mám, musíme tady toho blbce vytáhnout. Mě tohle baví prostě, dobrý, jdeme, nebudem zdržovat, ať něco zahrajem. Poběž, já chci stihnout pláž. Předběhnu to kolo dokonce. Tak. První mise je úplně v celku, jednoduchá, triviální, ale když ji nezvládnem, uvidíme, jak to bude. Takže tady je jenom džungle, to je začátek. Získáme první schopnost, což je mlátit. Mlátit. Oběž ty. Jo, to jsem zapomněl říct přesně. Já hraju na mobilu, i z toho joypadu, ovladače. A tady kolega hraje na klávesnici. Samozřejmě, že by mohl taky. Snaž se sbírat, jo. No, to je trapas. Počkej. A... Zatím na ně musíš skákat, jinak to dopadne takhle a oživovat mě budeš, když na mě skočíš. Dík. Zase! Já jsem trapnej. Dobrý. No tak běž. Vůbec mi to nejde. Jsem myslel, že budu valit. A ono prd. Pane, sbírej. No. Tak, já si vezmu tohle, ty si vem tohle. Koho si žere první? Jo, teď tam nevlezu, radši. Vymlatím zuby, prosím tě. A teď můžete přes kozy útočit. Jej, super, tak. Tak můžete vidět, můžu ho i zmlátit. Pojď, tady vybereme ještě mušky. Také vyber. Já jsem si zvyknul, že už můžu utíkat, že jo. Počkej. Snaž se všechny vyndat. Ať to k něčemu je. Dobrý. Bouchni do toho, ona spadne do vody. Takhle. Hej, skočím, seberu si. A pojď. Nebo praskneš za chvíli. Dělej. Samozřejmě, že ti můžu podat pomocnou ruku, ale proč bych to dělal? Tak. Babičko, proč nemáte v kapse vajíčko? Počkej, nechoď tam.
No. Au, to je pako. Jelej, vouchej. No šup. Tohle jestli dojde. Vyndej ho. Já jsem ho chtěl vyndat. Tak pojď sem. Jo, děkuju. No, vezmeš minci? Možná. Já zapomněl, že nelítáme, že jo. Teda pokud z nás není bublina. Mouchni. Babičko. Já nevím, jestli jsou to čarodějnice, nebo jestli jsou to... No jasně, ty jsi mi to nasnažil. Kecele. Jsem zvědavý, jestli přejdeš aspoň. No jasně. Ok, musíš takhle. A luk? A jo, to vej. Ty, než bys tam došel. Je, jsem lepší, je. To je trapas. To je jedno. Tada, a máme všechny tři. Samozřejmě, že mohli bychom to dát na rychlost, ale to asi ne. Ne, to ne. To bych nedal. To by bylo trošku těžší. Ok, běžím. Kde seš? Tak. Máme tři první. Jo, já už jsem zapomněl, jak se jim říká, ale to je jedno. Smilíci. Ty jsi smilík. Hele, vystříklej gejzír, gamer. Nebo něco takovýho. No počkej, tady musíme vzít, co děláš, tady musíš vyskočit. Pojď jo, světlušky. Ale to nejsou světlušky. Tak. Tady se snaž, jakože se sbírat všechno. Super. Tě jednou. Sebereš minci a bacha na chapadla. Nebo jak se tomu říká. Stačilo. Tak se máš v oči, ne? Dělej. No a pojď. Dobrý. Ježíš. No, no, no. Tak tam ty, pojď. Ty vole. No. Dobrý, počkej. A musím dostat. Tak. Ok, a máš srdíčko, jestli chceš. No jasně. No. Tamhle je tajnej ten, pojď sem. Tam se berem bednu. Zachráníme je aspoň. Koho? Je? Ok. Haha. Počkej, já si počkám. Nelez mi do rány. Říkám, nelez mi do rány. Jedna je dole. Au. Bacha na babu, ale. No dík. Ty spackuju. Tak. Nech mě bejt na pokoji. Ale nezdržu, jako. No vedle. A vedle. Tak dobrý. Tvoj, já tam nemůžu vyskočit. On hraje na klávesnici, má to jednodušší než já, nedokáže vyskočit. Jenom mačkáš mezerník. Jo, tam přesně nechci. Op. No tak. Haha. Pojď. Dělej. Skoč na tu gumu, na tu kytku. Takže jsem si nedal stopky. Tam, jdu dolů. Počkej. No tak, teď už se to neotevře, že jo? Jsme měli... Co se opíráš, ty vole, to jsi řekl nějakej oplasta. Tak. David je trošku... Maser, co je trošku... Ty seš opik.
jsem měl svátek lidi. A nejde. Dělej, pojď, pojď, dělej. No, ještě tady jsou dvě. Je, já tam zase vlez. Já koukám po tobě. No, díky. Dobrý, máme to. Ale ještě nahoru. Nahoru! Tak už tam... No, počkej, můžeme jít zpátky. Jestli se tam vůbec dá... dostat, ale... Tam je možná něco skrytýho, že já se tam nedostanu. No, je prdíme, jo. Tady dá si. Tam tam tam, tadadadam, tam tam. Že to nestih sebrat. Ach jo. Nevím. Lidičky, máte dvě, máš lidičky, pacient. Počkej tam aspoň teda. Je, tady. Musím počkat až to. Co je? Paní, moje milá, máte telefon. Ne, já mám telefon. Omluvte mě, přerušujeme nahrávání. Tak jo, jsme zpět a můžeme pokračovat. Náhodou jsme si nějak klikli, tak tady ještě poletuje jeden, ale to vůbec nevadí, on pak zmizne. Já to nestihnu. Jo, stihl jsem to, dobrý. No. Počkej, já se teď vyskočím. Jo, dol... Ne! Tam jsem nechtěl, musíme ještě zpátky. Luk. Bouchni, no. A jdeme sem dolů, zachránit další. I jo. Víš, co teď musíš udělat? To teď tady vyjumpuješ, scharazíš je dolů a jsou hotový. Koukej, luk. Dáš na tu jednu. A. Sem dáš tu čarotku. Jsi mě kopnul do držky, víš to? Ach jo, ty jsi u infikovaný lidičky. Ne? Infikovaný, takže on, tady, soused, spoluhráč, kamarád a tak dál. Počkej, já jsem chtěl jít ještě nahoru, tam je mince, myslím. Já myslím, že... Tak je, tak mu budem říkat lidičky. A děkujem. Můžeme jít, ne, není tady. Tak máš to zpátky. Tady bývá, tady bude sranda, protože ty, jestli to nestihnu. Juchu, já to nestihnu. Počkej, počkej, počkej. Jo, dobrý, můžem. Pam pam pam, padadadam, pam pam. Sebral jsi to, super. Odvážíš se na tu bublinu? Jo, ty jsi, z tebe je teď bublina. Jo, vyskoč, dělej, nebo to spadne. No, super, ještě tady nahoře. Ale tady. Nemlatně. Sbírej. No, tak já budu sbírat ty bouchy. No. Tak. Máme. Dobrý. Tam nejdu. Jeden dole. A tady je to úplně v pohodě. Jsme na konci levelu, akorát se musím soustředit na to, aspoň je rozmlať, když jsou nafouknutý, jinak nám utečou mušky. Tak, dobrý, teď to jdu rozbit já. Tady, to je moje, ne to je moje, ne tvoje. Tak, dosáhneme plný počet, myslíš? Já si myslím, že ne, 370 ne. Ani 300 tam nebudou. Pak zkusíme. Pojď, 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 pojď. Ježišmarja, dobrý. Tak nic. No na čas to radši dávat nebudu. To ani po mně nechtí. Běžíme na pláž. To nestihneš.
Dáme ještě jeden level a tím to ukončíme a rozloučíme se, pokud se to bude, jo, můžem si vybrat postavu. Pokud se to bude líbit, podle shlédnutí a tak dál, vašeho projevení. A tak dále, a tak dále. Pecka. Peckové plošiny, ok. Tak budem pokračovat. Sice to nebude pravidelně, ale budem pokračovat. Počkej, pojď zpátky, pojď. Tady je schovaný to. Onem. Lup. Tak, dobrý. Krásná mula. Bouchni ještě jednou. Koukej, tady. Jo. Já se teď nemůžu. Dobrý. Tady bouchni do tohohle. No. Já půjdu takhle. Teď jsem to mohl rozbít, že jo. Dobrý. Tady, halo, halo. Co tam děláte? Pane lidičky. Já si na tebe vyskočím, počkej. No, a pojď. No. Dobrý. Já ji nestihnu snad, jo. Dobrý. Ne. Jak to, že to nedokážeš sebrat? To musíš takhle. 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 A takhle. A jsem tady. A pojď. Jsem si zafrajeřil, víš co. Masera. Bouchni, nemusíš ji pak likvidovat. No. Seber to. No. Zase na ty plošině. Počkej, my jsme nechali. Nemůžem zpátky doprčit. To je první úsek, kde se nedá jít zpátky. Dobrý. Tak. No. Lup. Jedem. Jo, já se tam schválně zase netrefím. A teď rychle dělej, sbírej. Jo, jsme trošku nestihli, ale dobrý. Tak, musím ještě na druhou stranu. To jde tudy. Pojď. Já tě tam stejně dostanu, i když nechceš. Tak kdo půjde? Pohoupej hlavičky. Tak, dvakrát po nich skoč, já si taky dám jednu babičku, snad. Au, dobrý, to se trošku nepovedlo. Tak. Já to budu dělat. Lidičku. Ty seš lidiček. Zase nemáme plný počet určitě. Nebudeme mít počet, nikdy. 6 a 5 je 11. A dej. Hele, lup. No ještě tady. Ne. Jo. Ne. Je! A jsem to chytil poprvé. A jdeme od znova, lidič. Nejdem od znova. A tady to. Jo, ten kůsek jo, ale ne, jinak ne. No. Lup. Ježíš mince. Čau. Počkej. No, díky tobě, že ses posunul, tak nedostanem tu minci, jako jo. To je fakt. To nevadí. To vadí právě. Já tě zažaluju za to. Na policajty? Ne, kopnu tě do oka, jako tady. Hele, počkej, pojď zpátky, teď jsem si něčeho všimnul. No to tam ještě je, jo tady, okej. Dobrý. No, už spadni dolů. Tak. Dobrý. Já mám o jednu víc, než... Ta-da-da. Pojď sem.
Že jsem tě zachránil. Jo. Znova. Bouchni. Tak jdeme ještě no, repec. Tak jdeme ještě jednou. Dělej nahravej. Tady. Tak, jedna by byla. Tohle nakopeme taky. No tak, teď jsem to nevtal. No dobrý, já se ještě jednou svezu. Dělej, už to rozbi. Hej, ten. To bogán. To jezdí dokola. Jinak, kdo to stihnul, to si můžu taky říct. Tak, mohl mít Raymana a ještě ostatní hry. Jo. Mohl je mít zadarmo. Jo, tady hop. Musíš takhle. Já neumím. No, se tady lamuju. Mám zapatlanej telefon. Jo, hop. Aha. Jdeme pro minci. Tak běž, jestli jsi takovej frajer. Ale musíš trefit, aby se to zasunulo. Já to zkusím, no. Nebo na tebe radši počkám. Musíš skočit na to, co se posouvá. To já vím, lidičky. Masére. Tak dělej. No, jebu tě. Jebu tě do ucha. Hej. Dobrou noc. Tak nebude mít minci, to nevadí. No nevá. Dolů jsem ti říkal, vyskočit, použít 100, no takhle, bum. No. Jo, čarodejnice. Je, teď tam spadnu, zůstaň naživu. Ale. Ale pojď. Já to kvůli tobě musím jít znovu. No to můžeš. Nebo ne? Ne. Si dáme repec. Jo. No tak nebuš do mě. No konečně. Tak, to bysme měli. Sorry, to bylo na schvál. A nebo ne. Pojď, dělej. Nezdržuj, jsme měli být na někde úplně jinde. Dělej, pejtel mě chupohni. Já by si víc sportovat. Žlutá šmouho. No jasně, ono mě to zrádí. Je to hladový, ale pohni. Víš co? Čau. Hej! Masere! Co je? Ty jsi zrádce. Ne. Neber! No, jsem... To se tam nemůžu trefit, no. Haha, jsem se ti zasměju. Jo. Krávě jdou, hou, hou, jaká je to krása, pěkně v řadě za sebou. Tak. Pojď, dej mě na život. Nedám tě. Tak, teď si pojď. Tady. Tady. Help me. Help me, no. Tady myslím, když skočíš v proce, tak tam je něco skrytýho, ale jsem si jistý. Kdo má víc? Já. Bo 6. Bo 6 bodů. Nebudem mít ani. No to nebudem, no. Tak jo. Tímto se s váma rozloučíme. A zase příště. Pokud se vám to líbilo, tak zase dáme takhle kooperaci na jednom, myslím, na split screenu.
Co? Jo. A čau.